První zmínka o Dolním dvořišti se objevuje už v roce 1279. Tehdy se psalo o tom, že místní kostel bude podřízen Vyšebrodskému klášteru. Později se pro tuto obec používalo i několik latinských názvů, jako například Merica Filipi nebo Dolní Myšlany. Město vzniklo někdy ve 13. století na významné obchodní cestě vedoucí z Čech do Rakouska. Jeho znak pochází zhruba z roku 1380. Výstavba farního kostela svatého Jilí začala v roce 40. Později se majiteli Dolního dvořiště stali Švamberkové a poté Bukvojové. Už v té době zde žilo hodně Němců. V první polovině 19. století byla nedaleko obce postavena koněspřežná dráha spojující České Budějovice s Lincem. Po první světové válce, konkrétně v roce 1920, zde byla založena Česká škola. Nová školní budova byla otevřena 13. září 1925. Po Mnichovské dohodě, tedy v letech 1938 až 1945, bylo Dolní dvořiště součástí Německa. Po válce byla většina německých obyvatel odsunuta a obec byla dosídlena lidmi z jiných částí země. V 50. letech zanikla v okolí Dolního dvořiště řada vesnic. Od roku 1964 až do roku 1994 zde fungoval státní statek. Po roce 1989 se v Dolním dvořiště objevilo mnoho nevěstinců a kasin. Děkujeme všem našim věrným odběratelům a sledujícím za veškerou přízeň a podporu. Nostalgie historie v pohledu.